Dámy a pánové, moje jméno je Nogi a já vás vítám u hry H1Z1 neboli Heezy. Dneska si dáme tuhle grafiku. Dáme si tuhle gamesku. Doufám, že jsem vás hned v úvodu pobavil a všichni vás moc zdravím. A tady si to vypnem, dáme si play. Jinak co to vlastně je za hru? Je to normálně klasický Battle Royale, třeba jako PUBG, Fortnite a tak. Je to normálně klasický Battle Royale gameska. Tak já si dám asi... Ty brďo... Asi tohle. Automatický Royale. A uvidíme. A jinak hoši, víte, co mi sledujete i na Facebooku, kde mám prostě svoji Let's Play stránku Nogi TV. Tak určitě víte, že prostě můj komp je prostě, no, mám na grafice suchou pastu a myslím si, že by to nebylo dobrý to nějak asi testovat, jestli to vydrží hodně nebo ne. Ty brďo, na co jsem to pro boha klikl? No jo, já se v tom menu ještě nevyznám, jo, takže sorry, já tu hru budu hrát dneska poprvé, já jsem ještě nikdy nehrál, akurát jsem to vždycky viděl, jak to někdo hrál na YouTube nebo tak. Ale já jsem tu hru fakt nikdy nehrál, nevím, co to má mačkarek, nevím, jak se to hraje. Jo, hoši, to je problém, to je velký problém, já jsem tu hru dneska hrál asi tak 10 minut. Tak, už jsem tady, co to je, to nechci. O, tady můžeme si vybrat i auta, super, no. A proč tu jsem sám? To je divný. Jo, hoši, ten problém, co jsem vám chtěl říct. Problém je v tom, že já nevím, jak se prostě v H1Z1, když třeba hrajete prostě Battle Royale, tak prostě nevím, jak se ze země třeba bere vesta, nebo jak se berou zbraně ze země. Ty vole, já jsem pomáčkal celou klávesnici, a já prostě nevím, čím mám prostě něco sebrat ze země. Asi bych si měl podívat na to nastavení, co? Nemám ani náboje. Ty brdo, tady to bude zajímavý, když začínáme už co to vypadá? To vypadá jak nějaká uzinka, ale asi to nebude uzina. Dobré, no. Takže čekáme, než se to zapne, teda myslím. Nevím, jak dlouho to ještě bude trvat, protože tady nikde nevidím odpočet, jak dlouho to trvá. Což je zajímavý. U PUBG je to aspoň napsané, za jak dlouho budete mít další kolo. Ale problém je v tom, že já prostě nevím, když třeba něco je. No, dívej, tady je třeba kšiltovka, jo? Já bych ji mohl vzít, jo? Ale jak ji mám sebrat? Hej, hoši, já se musím podívat do toho nastavení. Počkat, firne, aha, jump. Dobré, no, uvidíme. Ty vole, ale proč to tak dlouho trvá? Kdybych to věděl dřív, tak si dám Battle Royale. Nevím, proč to tak trvá dlouho, dámy a páni. Jinak, prostě komp budu teďkom hodně šetřit, tak jsou teďkom různé pranky, vlogy a takové ty videjka, které by vás mohly zajmout nebo bavit. A let's play budu tak jako střídat, že bude vlog, let's play, nebo bude prank, let's play, jenom ať víte, prostě, že jsem vám to chtěl takhle vysvětlit, jak to prostě s let's play videjkama a vlogama a se všema mýma videama na YouTube bude, takže tak, Ale myslím, že odsaď půjdu do řidi, protože jako aby to takhle dlouho trvalo, to rozpavnutí, to ne, nic prcat. Jebu to, protože nechci tohle Auto Royale, nechci. No jo, já jsem dal vlastně... No jo, já jsem na to klikl. Ale já jsem předtím něco hrál, no normálně jsem padal z padáku a všecko normálně jsem hrál Battle Royale, ale ne Auto Royale, ježišmarja. Nechápu, co z toho hýzíčka dělají, že už se tu jezdí autem takhle, jo.
Mně to připadá jako, mě ta hra jako neříkám nic, potka. Když dám play, aha, já musím dát solo. Jo, dámy a páni, já jsem na to přišel. Musíte na nohy ho pomalu. Dneska jsem byl na kole na výletě. Sám. Jako jo, ujel jsem dneska docela hodně kilometrů na kole, no, čověče. Já jezdím rád na kole, jezdil jsem s DHčko, takže si jezdy na kole jsem jezdíval, no. Dokud mi nějaká kunda neukradla kolo za 20 let, za pomalu 20 táců, takže super. A od té doby jsem jaksi k DHčko nejezdil, akorát jsem má dvě BMXky, ale BMXky prostě. Jako sorry, že to řeknu, ale co jsem měl za BMXky, staly za hovno. No, hej! Motherfucker! Chceš backend, bráško? Ej, co ty jsi tady? Hej, co si myslíš? Chceš backend? Chceš? Backend? Hej, chceš backend? Co čím tady svítíš? Chceš backend? Backend, bráško? Backend? Já vás tu... backend? O, no, jsi borec, no, nefraš tu před buchtama, jo. Backend? Ha! To jsou zvuky, když se skáče. Ukaž, dělá mi to taky. Nedělá. Ona pe... No dobrý. Hej, dívej se tady. Já vím, že se vždycky strašně zajímám o auta, nebo o nákladňáky, ale tady tento kamion, to vypadá jak Volvo, hoši, neříkám nic. Ha! Jak to, že ona udělá taky zvuk, pe? Ha! Mi to nedělá, dívej. Vy to nedělá, ta buch, ten týpek. Co to tu máme za auto? Já jsem si vůbec nepřečetl, hoši, sorry. Od jakých tvůrců je H1Z1? Nebo hýzič, neboli hýzičko, já tomu říkám hýzičko. I když je to H1Z1. No, a to budem padat asi z padáku. Nevím, proč jsem dal nějaký auto Royal. To jako, nevím, no. Jet s autem a ještě za jízdy střílet, ne? To už je takový GTA. Jo, no. Hoši, v sobotu, nebo spíše, řeknu to tak, o víkendu, budu přepastovovat noťas. Takže se na to natočíme videjko. A doufám, že to někomu... nebo vám, do komu se přehřívá třeba noťas, nebo tak, že by vám to mohlo třeba pomoct, tak na to natočím český návod. A uvidíme, no. Natočíme na to návod, prostě jak přepastovávám noťas. Třeba se to vůbec nepovede a noťas už v životě nepojede, ale ne, jdem prdel. Na tom nic není, já jsem se díval na ten návod. Hoši, teď bude ten největší fatální error, protože... jestli najdu zbraň, tak to bude super. Ale... já nevím, jak se z té země zvedá. Což je docela kurevsky na hovno. Dobře, sorry, že to řeknu takhle sprostě. Ale... já prostě, až jsem... jak jsem se díval, tak jsem se díval na nastavení této... hry. Tam máme píčuse, no, tak to je fajn. Tam máme hráče, no, tak doufám, že mě viděl, jinak jsem těžce v hajzlu. Ten už bez... no, tam nemá ani cenu lézt. Další, tu se dá vzít nějak auto, že? Jak to... aha! Hej, mačka, aha! O, ber to! Nabíj to. Jednička. Výborně, toto je jak PUBG, trošku. Ty vole, ten terťák v GTA 5, jdi do píči. To jako já. Já s tím mám někdy dost velký problém se trefit. To jako, kolik máme nábojů, srovna ze Stivogo, ale s tím se docela špatně míří, hej. Počkej. Sorry, ještě si to nastavím, hej, to je nějaké divné. Kde to je, jo, gameplay, a most sensitivity, jo, dáme to na 50, jo, scope sensitivity, jo, uvidíš, že to bude lepší, jo, výborně, kde je ten bastard, já zkusím sejmout, bacha,
Na Nogiho a Karla Vlacha. Botičky, beru. Proč ne? Co to je? Beru, helmička. Máme tady nějak... Jo, já bych chtěl baťužek. Není tady baťu... O, a míčko, beru. Žeru to. Pecko. Co je tohle? Nevíme mi to jedno, beru to. Já jsem se prozradil. Kurva. Brde. On mi utekl. No dobře jsem ho zasáhl. Ne! Oh shit! Oh holy shit! Z toho po mně střílat. Tam ten člověk. Ty skunduj ksichte. Ne! To si děláš srandu. Já jsem se tak snažil. Dobře, dáme si další. Nevadí. Co už, hraju to poprvé. Ale je to něco podobného jak PUBG, hoši, ale když jsem hrál PUBG. To mi tak chybí. Zase si ho o víkendu určitě natočíme. Já PUBG bohužel nemám zakoupené na Steamu, takže asi nic, no. Jedině, že by si to Nogi koupil, no, ale... Teďkom potřebuji hlavně vyřešit ten komp. A... Bude to super, dámy a páni. Já doufám, že se vám videjko líbí. Jakože hraju H1Z1, že by se vám to mohlo líbit. Sice to není nejnovější gameska, ale jako proč ne? A je třeba zkusit všechny gamesky. Já nemám s tím problém vyzkoušet jakoukoliv gamesku, kterou si třeba řeknete do komentářů, tak vám pro vás ji klidně natočím jako let's play, jako nemám s tím problém. Ty vole, ale já jsem se snažil tak pěkně mířit. A ten parchan mi jako hnedka takhle zasáhnul, ale on byl lepší zbraň, hoši, on už je jiný rank, já mám rank 0 hovno, protože jsem to dneska teprve začal hrát a jak jsem to nainstaloval, tak jsem to hrál teprve 10 minut, jenom na zkoušku, jak by to jako šlapalo. A jako jo, neříkám nic, je to takové trošku horší PUBG, no. PUBG je to o dost lepší samozřejmě, to je o něčem jiném. A mrzí mi, že třeba do H1Z1, nevím to jistě, protože jsem to nesledoval nějak, ale jestli tu přidávají třeba nějaké mapy nebo tak, jestli o tom něco víte, tak mi klidně napište do komentářů, klidně se nebo mi napište na Facebook, normálně Nogi TV. A pobavíme se o tom, jestli se fakt ty mapy dají nějak, jestli se tam nějaké mapy třeba nějaké jiné, nebo jestli někdy sem tam mění, nebo tak. To mě zajímalo docela. Takže tak, dámy a páni. Já jinak tyhle hry, ty Battle Royalky, já jsem v tom docela noob, jo, takže si to přiznáme hned. I když v čem já nejsem noob, ale dělám prdel, jako nejsem noob ve všem, jo. Ale tak jako Battle Royale a takové ty gamesky. Já nevím, já jsem v tom nikdy nějak moc nevynikal, jakože bych byl úplně, jo, ty jsi borec, ty vole, jo. No, to asi ne, ale aspoň se snažím hrát tyhle gamesky, docela mě to baví. H1Z1 a jako v klidu, no. Ty vole, tady v téhle hře já i šíp, luk a šíp, to mi říkej, teda kuše. No to je teda nádherný, no. Tak jo, zase si půjdem skočit. Z padáku. Ty vole, jako jo, je to podobné hodně PUBG, no. Ale jo, nebylo by marné si ho zakoupit asi, no. Jestli tu je jenom jedna mapa v téhle hře, tak je to docela dost na kokoťáka, teda. Já to asi skočím tady, dámy a páni, to vypadá dobře, že by tu hnedka něco z ostra nahned mohlo něco být, jako pro mě. Ale... Ne, ne, ne! Tam padá týpek, tak to nemá cenu, bráško. Zdrhám. Tady se kurva střílí. Oh shit. A ještě k tomu tam vidím lidi z Twitche, vole. Že právě streamujou. No to je fajn. Protože tam je nějaký týpek a má ve znaku Twitch znak, což je eventuálně jasný, že tam někdo je. No, my se půjdeme podívat tam do těch domečků. Co se žene, bouřka, nebo co se to zablízklo? Neříkej, že mi odchází úplně ta grafina, to by mě mrdlo. Jo, no, musím si najít nějaké náhradní díly asi pro jistotu. No to je jedno, běžím, já běžím jako tlustoušek. No, nikoho zatím nevidím a já jsem trošku drbnutej.
Tady se střílí ale kurva hodně. Motherfucker. Ne. Sice si mě nevšim, ale... To neznamená, že mu musím vletět do rány, vole. No tak teď už mě viděl! Kurva. To je pičus. Jakože se nestydíš, když se do mě zbraň. To je čurák. Výborně. Dámy a páni, dáme si to ještě jednou. Ale jestli mě zase zabijou. Buď bez zbraně, nebo ty vole. Mi to moc nejde. A ono by to bylo... Ono, dámy a páni, ono by to bylo lepší hrát s někým, no. Takové, když to člověk hraje takhle sám, tak je to takové na... prdlelec. No, ty vole, hej, tady mám... vedle sebe... voňavku, takový gel. Co prostě provoní pokoj. Ty vole, to smrdí, já to zavřu. Jako ne, že by to smrdilo, voní to, ale nemusí mě z toho bolet hlava. To jako to ne. Jinak jsem chtěl dát vlastně včera tu hru Go Home. No, ale... Já jsem dřív usil, dámy a páni, takže sorry. Takže jsem natočil ten prank na Denču, co jsem tak dlouho slíboval. On už by byl dávno, ale mě se prostě z paměťovky... 8GB paměťovky prostě vymazaly videa, které jsem tam měl prostě natočený. Tak se mi smazali, které jsem natočil z ničeho, nic se prostě sami smazali. Já jsem byl tak nasraný a tak vytočený, že už jsem to radši ten večer tehda neřešil, ale potom na druhý den jsem se ji snažil sformatovat. Vůbec to nešlo, háši, furt to psalo Windows, nemůže sformatovat a bla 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 bla, samé sračky to psalo. Nevím, proč to nešlo ani sformatovat, ta fleška. Když jsem měl strčenou čtečku v noťasu, tak jsem z té flešky, teda z flešky, z té paměťovky jsem všecko vymazal. Nic tam nebylo, dal jsem tu čtečku zpátky do noťasu a ty věci, které jsem smazal, se vám objevily zpátky. Takže jsem se na tu paměťovku tak nasral, že jsem vzal kleště a tu paměťovku jsem rozstříhal na sračky, protože nešla sformatovat. Zkoušel jsem to minimálně 10krát, zkoušel jsem to 10krát mazat, ne. No a z důvodu toho, že se mi takhle posrali videa, tak jsem prostě neměl nic natočeného, tak jsem aspoň natočil ten prank na Denču. Doufám, že se vám videjko líbí. Dostal jsem faciáše. Ale co už, no, to se dalo čekat. Ale to je jedno, prostě jsem chtěl udělat prank, udělat si z ní srandu. No jako jo, videjko se docela povedlo, neříkám nic, pohoda. Ne, zas tam padá, vole! To je teda na kokot. Ne! Ještě nepadej! No dobře, no, tak jo. No spadli jsme teda na kurevské místo teda. No ještě ale ta grafika na to, že to mám dané na medium, protože... Já prostě to nechci s tou grafikou riskovat. Tak jako jede to dobře. O, vememe si tohle a třeba najdeme nějaké zbraně. Brm, ty vole, mám 4 kolků. Bacha na mě. Ty vole. Protože to, když to, co má kola, tak to nogy umí moc dobře řídit. To jako není problém. Tak, co tu máme pěknýho? Tady asi hovno už. I když v těch... tady v těch uniobuňkách většinou bývají zbraně. Ukáž? Jo. Tak aspoň tohle. Když už nic. Tak. Nabít obrážko, aspoň tohle. Hlavně nesmíme vystřelit, protože to bych byl těžký kretén, kdybych se prozradil, už se mi to takhle stalo. Jako nevím, co v tom servise mleli za sračky, že ten noťas, že se s ním nebude dát hrát a tak. Jako jo, vidím, že ty FPSka na to nejsou nejlíp, ale že by se to nějak přehřívalo, co říkali v servisu, to není vůbec pravda. Někdo po mně šije. A je to mám v pítli. Jo, hoši, jak se tu dává mapa? Kurva. Tu mám inventář, dobře, ale mapu chci. Je! Tady je v zóna jak PUBG. To jo. No dobře, no, tak já to osolím. Já to osolím, hned tam budu. Šéfe, na tom místě. Jedem správným směrem, nebo mi to... Kam mi to ukazuje tam ta červená tačíčka?
Já sorry, já jsem tu hru fakt nikdy nehrál, jo? Hopí! Oh yeah! No dobře, tak ne, to byl těž špatný fail. Dobře, hihi, do prdele. Tak, kam jedem, musíme do zóny. Jinak nás to zaprcá. O, už za 17 sekund. Cože? Hoši, já vždycky, když hraju PUBG nebo jakoukoliv Battle Royale kamesku, tak si prostě nevšimnu té zóny. No, je to tady. Kurva, mám na to 5 sekund. Ne, já to musím stihnout. A je to tu. Kurva. Už jsem v zóně. A nejhorší je na tom, že nemáme zbraně, nemáme baťoch, nemám nic. Dobré, už tam budu. Jak se mi seká zvuk. Kurva, zastraný strom. Ježišmarja! Odkud se vzal ten čurák? To jsem si fakt nevšimnul. No to je jedno. Dámy a páni, doufám, že se vám H1Z1 líbilo. Mě to celkem baví, dáme zase na to příště let's play. A já vás zdravím. Když tak dejte like, nebo dejte odběr, kdo mě ještě neznáte, anebo sdílejte. Moc si to uvážím, moc si to ocením, říkám předem. Takže zatím ahoj a mějte se, čau.